Historie make-upu sahá tisíce let zpátky a zahrnuje bohatou a zajímavou kroniku proměn v kosmetickém průmyslu. Tato cesta nás provází skrze různé kultury a éry, od starověkého Egypta po moderní dobu. Starověký Egypt. První známky používání make-upu nacházíme ve starověkém Egyptě. Egyptianky byly známé pro svou vášeň pro kosmetiku a péči o pleť. Používaly různé přírodní složky, aby zdůraznili svou krásu. Kajal černý pigment byl používán pro zdůraznění očí, zatímco červený pigment byl používán na rty a tváře. Nebyla využívána pro barvení vlasů a nechtů. Kosmetika byla pro egyptěnky nejen způsobem zvýraznění svého vzhledu, ale také součástí náboženských rituálů a ochrany před slunečním zářením. Starověké Řecko a Řím Ještí a římští občané také uplatňovali kosmetiku. Různé rostlinné extrakty a minerály byly používány k vytvoření kosmetických produktů. Jedním z běžných složek bylo bílé olovo, které se používalo k dosažení bledého vzhledu kůže, což bylo tehdy považováno za znak krásy. Středověk a renesance. Během středověku byl bledý vzhled spojován s vyššími vrstvami společnosti, zatímco opálení bylo spojováno s pracující třídou. Proto byl make-up v této době méně populární. V renesančním období se však móda vrátila k bledé pleti. My začali používat pudry a různé pigmenty, aby dosáhli vzhledu, který byl považován za noblesní. 19. století V 19. století se make-up stal více běžným, ačkoliv ženy ho používaly stále spíše střízlivě a diskrétně. Oblíbené byly růžové tvářenky a rtěnky. To éra byla ovlivněna módním stylem královny Viktorie která měla ráda přirozený vzhled. 20. století 20. století přineslo mnoho inovací v oblasti make-upu. Ve 20. letech byl módní flapr vzhled, který zahnoval tmavý oční make-up a krátké vlasy. Během 50. a 60. let byl populární zdůrazněný vzhled očí a rtěnka v jasných barvách. V 80. letech se trend obrátil k výrazným barvám a výraznému make-upu, zatímco v 90. letech byl populární přirozený vzhled a minimalismus. Současnost Dnes je make-up velmi rozmanitý a kosmetický průmysl nabízí širokou škálu produktů pro různé vzhledy a potřeby. Make-up se stává nejen součástí módy a krásy, ale také uměleckým projevem a způsobem, jakým se lidé vyjadřují a cítí se sebevědomě. Historie make-upu je fascinující cesta která ukazuje, jak se vnímání krásy a kosmetických produktů měnilo a vyvíjelo skrz staletí. Od jednoduchých přírodních ingrediencí v Egyptě po složité chemické formulace dnešního kosmetického průmyslu, make-up se stal neodmyslitelnou součástí života mnoha lidí po celém světě. Děkujeme vám za váš čas a zájem o tento fascinující příběh krásy a módy. Váš názor napište do komentářů, jak to vidíte vy. Za like a odběr budeme vděční.